Jo, už by to mohlo jet. My se omlouváme za zpoždění, ale pan Sedláček si musel dojít polívku. Můžem? Můžem. Krásné odpoledne, vážení diváci. Rádi bychom vás přivítali na již páté letošní přednášce z cyklu moderních výzev lidstva. Tu pořádá Mendelovo gymnázium Opava ve spolupráci s Fakultou veřejných politik Slezské univerzity v Opavě. Dnešním hostem je jeden z nejznámějších českých ekonomů Tomáš Sedláček. Dětství žil v Dánsku a Finsku, studia dokončil jako doktor filozofie na Karlově univerzitě. Je také stipendistou Yaleovy univerzity v USA, působil jako poradce prezidenta Václava Havla a v letech 2004 až 2005 jako poradce ministra financí. Nyní působí jako hlavní makroekonomický strateg ČSOB, přednáší ekonomii a dějiny ekonomických teorií na Univerzitě Karlově a také na University of New York in Prague. Napsal knihu Ekonomie dobra a zla, podle které se tato přednáška jmenuje. Tak jo, já jen dodám, že své komentáře můžete směřovat na YouTube a tímto předávám slovo panu Sedláčkovi. Tak já vás zdravím takhle přítomně nepřítomným způsobem. Říká se, že ta naše doba je taková hodně neosobní a hodně sterilní, což vlastně teď tím koronavirem bylo ještě dotaženo do úplně nový úrovně sterilnosti, od které jsme neměli ještě před rokem a něco žádnou tuchu. Ale na druhou stranu je to intimní v tom, že vás můžu pozvat tady ke mně do bytu a občas se takhle dívám zase studentům do jejich pokojů, takže vlastně ta intimita zase nahrazuje tímhle tím způsobem, že vlastně člověk je u sebe doma. Já bych chtěl jenom stručné zamyšlení nad teda ekonomii dobra a zla, což je název tedy té knihy, a chtěl bych to mít za sebou co možná nejrychlejš a těším se zejména na debatu s váma. Vím, že tam jsou připraveny nějaké, že to budete moderovat, jestli jsem to správně pochopil. Takže já budu snažit ten monolog držet krátkoji, protože těch monologů, jak mých, tak jiných, už jste určitě víte, kde najít, když tak na YouTube a ostatních místech. Tak tady pojďme využít to, že jsme tady vlastně v přímém kontaktu. Já jsem asi napsal tu knížku Ekonomie dobra a zla v tom smyslu, že se o ekonomii často říká, že to je neutrální, hodnotově neutrální, neideologický komponent, ale přitom vlastně ekonomický způsob myšlení nebo ekonomický způsob nacházení, zacházení se svým životem má velice výrazný etický aspekty. A v té knižce se to snažím studovat vlastně od epose o Gilgamešovi, což je nejstarší příběh, který máme. No, určitě tušíte nebo víte, že hodně těch příběhů, na který se díváme do dneška, ať už je to Superman, Spider-Man nebo Matrix nebo jakékoliv hrdinské příběhy, tak ty vlastně mají jakýmsi způsobem návaznost až na ten pravěký příběh, kde je mimochodem i příběh o potopě. Místo Noé se nemenuje Noé, ale Utanapištim a je tam pár nuancí, typu, že tam vyslaný pták není holubička, ale vrána černá, tak to se pak v tom biblickém Genesis jako změnilo a od té doby se to stalo vlastně symbolem míru. A teď se teda chci podívat jenom stručný průlet dějinama ekonomie. Když to ekonomie začínala, tak to byly vlastně tyranské společnosti, který ten Gilgamesh se vlastně snažil, on udělal to, že nutil ty obyvatele, ty jeho pracovníky makat na tý zdi toho Uruku slavného, aniž by měli čas na svoje lidství, aniž by se mohli věnovat svým manželkám, dětem, kamarádům, kamarádkám. Takže vlastně po nich chtěl furt, aby byli v práci a ne doma. Což je pravý opak toho, co se nám stalo teď. Jo? My musíme být doma furt a nesmíme nikam chodit moc ven. Tak i když je to pochopitelně strašný, tak je to furt lepší než ta opačná varianta, že lidi mohli všude jinde, kromě domova. Takže teď se vlastně stalo to, že ten systém toho kapitalismu, ve kterém jsme se vyvíjeli posledních, já nevím kolik, řekněme 6000 let psané historie, tak se dneska dostal do podoby, kde my můžeme opravdu pracovat z domova a ten hrubý domácí produkt, jak se mu tak slavně říká, tak se opravdu stal domácím produktem v tom smyslu, jako je domácí limonáda nebo domácí buchty, si můžete dát někde v nějaké restauraci. Tak i hrubý domácí produkt je teď vlastně, as we speak, právě v tenhle ten moment 30% dospělé populace nebo populace v produktivním věku je teď doma. Jo, 30% je na home officech,
což jsme mimochodem tímhle předpěli hezky západní Evropu. Holandsko v tomhle tom mělo rekord, to už si přesně nepamatuju, jestli to bylo 8 nebo 12% lidí, kteří pracují z domova a mají částeční zaměstnání, což si myslím, že je symbol budoucnosti i vlastně genderového vyrovnání. To, co tam považuje za jeden z nejdůležitějších faktorů, je právě práce z domova, protože ten genderový rozdíl, ten pay gap není ani tak mezi muži a ženy, ale jako lidi s dětma nebo matky s dětma versus lidi, kteří se o ty děti nemuseli třeba 2 roky starat. Jo, tohle částečná práce by tohle to mohla vyřešit, jo, že prostě maminka může být s těma dětma k domů, kdy potřebuje, ale na 4 hodiny si prostě odběhne někam nebo bude dělat něco na částečný úvazek. Takže vlastně, když začneme od toho eposu Gilgamešovi a budeme tak prolítávat do toho současného dne, tak my jsme vlastně začali hodnoty vytvářet čím dál tím víc ve virtuálním světě. K tomu předpokládám, že se dostaneme v diskuzi. Já tady jenom nadhodím pár provokativních témat. A je to vidět vlastně na historii měny, je to vidět na historii HDP. Kdybyste dávali HDP na váhu, tak ono i když je čím dál tím větší a větší, protože každý rok nám, že jo, o pár procent nebo drtivou většinu let nám o pár procent vzroste, tak na váhu daný HDP je furt lehčí a lehčí, protože evakuujeme hmotnou sféru ekonomiky a ne, že bychom ji nepotřebovali, ale už to není podstatná část té ekonomiky. Jo. Dám třeba příklad ze zemědělství, kde se bývalo 90%, 70, 80, některých zemích 90% HDP, se prostě jako lidi starali o to, aby měli co jíst. A dneska je to, já vždycky se ptám svých studentů na výšce, jestli tuší, kolik procent HDP dělá zemědělství, tak je to, teď si to řekněte nahlas, typuju, že většina z vás bude říkat víc než 5%, tak není to ani 2%. V České republice, jo, ještě navíc my nejsme úplně nejvyspělejší země, sice jako charakterově odpovídáme západním vyspělým zemím, to zemědělství tady máme furt trošičku víc než je standard. Ale i tak je to 1,9%. Jinými slovy, 2% naší energie stačí na to, abychom se napili, a to stojí vše, včetně kaviáru, kaprů, piva, kančí na danči, houskový, všechno, prostě pochopitelně, všechno, co jíte. Nás zaměstná, co se toho našeho bohatství týče, tak pouze dvěmi procenty energie. Takže drtivá většina už české ekonomiky je ve službách. To jsou věci, které se dají dělat často z domova, jo? Třeba bankovnictví, nebo pojišťovnictví, nebo telekomunikace. My pochopitelně hmotu budeme potřebovat, ještě ji potřebujeme, ale ta tendence je se od té hmoty odhmotňovat. Jo? Vlastně tady můžeme navázat na Platona, kdyby se dneska probudil, tak by určitě měl radost, protože by zjistil, že ty nejbohatší firmy světa jsou firmy, které vlastně z těch továren jako nic nevyvážejí. Kromě Apple, to je výjimka, ale jinak Google a podobné firmy patří mezi nejbohatší na světě a není tam nic hmotného. Jo, takže v tomhle smyslu myslím, že i ten koronavirus nás posunul do nový úrovně mezilidských vztahů. My jsme vůbec netušili nikdo z nás, že by se dalo digitalizovat takhle hodně. Jo, ta digitalizační sféra byla ku podivu připravená, nic jiného připraveného nebylo. Ale digitalizace ano. Jo, všimněte si, že třeba nespadnul internet. Jo. Myslím, že Amazon na několik týdnů zhoršil kvalitu streamovaných videí, ale to bylo jediný, čím se ten internet trošku jakoby zapotil. A jinak si vemte, že tady ta celá planeta přešla do virtuálního světa během 14 dnů a ten internet to vydržel, aniž by si teda kromě toho těch filmů na Netflixu škytnul. Takže to je jedna taková základní tendence, a teď píšu knížku o budoucnosti, a jedna z těch tendencí bohatých ekonomik nebo těch vůdčích ekonomik je od hmoty k nehmotné, jak vlastně vnucovat hmotě naší duši. Jo? Takový mobilní telefon je shooter, kdy si to byl, jo, před 100 miliony lety naše předkyně vzala šutra, začala si mlátit do stromu a do zvířat, řekněme, a zjistila, že tím šutrem se jí je víc sama sebou, když ruce drží šutr. Najednou nemůže, no to je jedno. A tady to je vlastně furt ten šutr, akorát, že jsme ho umučili tak, abychom na něm mohli hrát Tetris. Jo. Tam je prostě koleje pro duši dělanou, nebo pro ducha našeho. Jo. Takže tady to je prostě hmota, no ale já teď si můžu chvíli povídat s váma, pak si můžu povídat s mámou. Budu mít pocit, že si s ní povídám, ve skutečnosti mluvím s tímhle.
A ten dobrovolný přesun do virtuálních světů se nám děje kdykoliv, když jsem třeba v kině nebo v divadle, jo, tam vlastně taky to, co vidíme na plátně nebo na jevišti, není reálný, jo, ten Romeo neexistuje a hraje ho nějaký Jan Vopršálek a tu herečku, co hraje Julie, tak tu nemiluje, jo, on jenom tak předstírá, jo, v řecký, v tragedii, v antické řečtině bylo stejné slovo pro herce a pro pokrytce. Ne v tom špatném slova smyslu, ale že prostě ten člověk jako pokrytecky hraje svůj zamilovanost nebo slzy nebo smrt nebo strach. Že my tohle slovo jako děláme často, takové jako out of body travel, out of body experience, že vlastně v divadle na chvíli, nebo když čtete nějakou knížku, která se vám líbí a na chvíli zapomenete, že jste čtenář, který čte tu knížku, ale jste tam zaklubeni Finem a Tomem Sayerem někde v řece. Tak to je ten moment, kdy člověk jakoby opouští to svoje hmotné tělo a zapomíná, právě kvůli tomu chodíme, předpokládám, na kulturu, do kina, do divadla, aby člověk se jaksi emanoval z té hmoty. Podobně je to vlastně i ve filozofiích, tam taky po nás chtějí to duševní bytí a v náboženstvích též, jo, zejména v křesťanství, tam to pohrdání tím tělem, že to je takový jako něco zvířecího, do čeho jsme se narodili a ten duch je chce ven a tělo se stává, jak říká Augustin, vězením duše. Takže tyhle tendence jakoby zmizet do virtuálních světů, ať už je to nebe, nebo počítačová hra, nebo divadelní představení, to je taková zvláštní moje konspirační teorie, o který jsem psal teď minulý týden do Hospodářských novin, že mám takovou konspirační teorii, že ono nás to digitalizuje, ono nás to jako tahá z těla, ono nás to hrozně láká a je to furt to stejný, jakýsi duch nebo něco vás chce mít někde jinde, než ve skutečnosti jste. Takže to je takhle zhruba k tomu úvodu. Bylo to takový hodně abstraktní na druhou stranu. Já využívám toho, že mluvím s gymnazisty a že to může být takový trošku širší a rozšafný. Takže já bych tady skončil a už to nechám na vás. Dobře, my děkujeme za pěkný úvod a teďka bychom se rádi zeptali, jak rozeznat dobro od zla? No, to je pochopitelně šíleně složitá a zároveň šíleně jednoduchá debata. Ona ekonomie se snaží právě tyhle otázce vyhnout. Je to vlastně do jistý míry snaha se dostat ještě před ten mýtický strom poznání dobrého a zlého. Vy se vlastně ptáte, jak poznat dobro a zlo. Ale vypadá to, že v zahradě Eden jsme nikdy neměli poznat. Že jsme měli žít v takový jakýsi dětinský nevědomosti. A právě ten strom v té zahradě nebyl strom dobra a zla, ale byl to strom poznání dobra a zla. Takže tady to rozsuzování mezi dobrem a zlem je hrozně složitá věc. Když se podíváme i do Bible, tak tam vlastně svatý Pavel píše, že chce dělat dobré věci, ale pak nakonec a to skončí špatně. Že ten záměr je dobrý, duch je silný, ale tělo je slabé v jiném kontextu. A běda mě, hříšný, já jsem to člověk, píše Pavel, chci činit dobro, ale končí to zlem. V tomhle tom kontextu je zajímavá neviditelná ruka trhu, protože ta vlastně říká, nebo Smith, nebo Mandeville, tahle ta klasická větev ekonomie říká, že člověk má dbát na svoje vlastní blaho a nemá dbát na blaho ostatních nějakým jako dominantním způsobem. Že společnost se bude líp organizovat, bude vlastně líp držet dohromady, pokud nás bude držet lepidlo sebezájmu. Což je hodně zajímavá jako teze. Není to úplně něco, co člověk může šmahem odmítnout a schodit ze stolu. Protože Bernard Mandeville na tady to řekl, že Bernard Mandeville byl předchůdce Adama Smitha, ten vlastně s tady tou myšlenkou přišel a byla to myšlenka, byla to knížka, bajka o včelkách, já nevím, jestli jste o tom slyšeli, ale je to fascinující čtení, to má několik deseti stránek a je to zábavný a je to dávno před Smithem. Adam Smith na to hodně reaguje kriticky. A on, ta bajka se jmenuje Bajka o včelkách, aneb jak soukromé neřesti působí obecné blaho. Takže vlastně ta ekonomie se vymkla tomu týhle vaší otázce, že si každý dělá to, co chce,
Jo, my maximalizujeme užitek, ono by se taky dalo maximalizovat dobro, kdybychom to pojmenovali trošku jinak, tak bych mohl říct, ale tak ať každý dělá to, co uzná za vhodný pro sebe, akorát, že v ekonomii tomu říkáme užitek, což je trošičku něco jiného, ale dalo by se to jakoby převodit z jednoho na druhého. No a pak je tady ještě, jak poznat dobro a zlo, tak ta klasická věc je podle tam těch jako pravidel je několik. Jedno z nich je asi nejznámější, Kantovo, to, co nechceš, aby, nebo jednej tak, aby se tvoje jednání stalo obecným zákonem. Jo? To znamená, kdyby tak jednali všichni, jak by to dopadlo. Což je jenom trošičku vlastně upgradeovaný a technicky lépe, nebo technicky operizovatelnější Ježíšovo nečin druhým a tak dále. To je pravidlo, který asi, proto říkám, že to je těžká otázka, na druhou stranu je to vlastně otázka, která je takhle jako srozumitelná i malému dítěti. Tohle to je odpověď, kterou můžete říct tříletýmu dítěti a zároveň se v tom patlat 2000 let až přes Kanta do dneška. No a pak jsou tady ale Kierkegaardovský úrovně etiky a to je etika, která je teda ekonomická etika, estetická etika, jo, ekonomická etika je, já se k vám budu chovat slušně, protože když se budu chovat jak prase, tak se mnou nikdo nebude kamarádit a umřu sám v kanále. Takže je blbost, jo, abych se takhle choval, protože když budu podvádět svý zákazníky, tak dřív nebo později zkrachuju. Doufám, že to tak funguje. Takže je pro mě logický poslouchat. Jo, to se vlastně stalo ve starozákonní knize Job. Já teď píšu totiž knížku o starozákonní knížce. Napíšu knížku o knížce. A to je hrozně zajímavá literatura. Už ji vlastně moc lidí kromě gymnázií nezná. Tam vlastně Satan přijde za Bohem a Bůh se chlubí. Podívej, jak ten Job dělá dobro sám od sebe, jen tak dobro pro dobro. A Satan říká Hospodinu, no, jenže to je těžký, protože on ti obětuje jednoho bíčka a ty mu dáš další měsíc 10. Tak to by musel být blbej, kdyby ti ty bíčky přestal obětovat. Takže sorry, Hospodine, Job není etický člověk, on jenom prostě vychcanej, vyčuranej, racionální, užitek optimalizační jednotka. Vem mu ty požehnání, stáhni ze sebe svoji ochrannou ruku, naopak zaútoč na něj a půjč mi ho na chvíli a uvidíš, že tě proklé. A Job právě tady tu debatu možná vyhrál i nad Bohem, jo, to je opravdu neskutečně zajímavá knížka, protože Job právě říká, že není žádný způsob jako ovlivnit v tom, aby dál pokračoval v té své ideologii. Jo. I kdyby ho požehnali, prokleli, je to vlastně cena ty jeho hodnoty byla tak vysoká, že s ní neměnil, i když to mělo vlastně špatný ovoce nebo špatný, jo, taky se říká, že se podle ovoce dá poznat dobro od zla, ale ten Job to měl komplikovaný tím, že ta jeho strategie ho vedla k vlastně hrozně mizernému životu. Takže tady to není vůbec jednoduchá otázka a není žádná, mimochodem další věc, kterou potřeba říct, že není žádná etická škola, která by tohle měla jakýmsi způsobem vyřešený. Jestli znáte Gödelovy věty o neúplnosti, tak možná víte z matematiky, že i matematika není schopná vytvořit systém, který by byl dostatečně rozsáhlý na všechny intuitivní věci, které od něj čekáme, a zároveň, aby nebyl vnitřně rozporuplný. A tohle se platí i o etice. Buď ta etika je příliš jednoduchá na to, aby řešila nějaký složitější situace v životě, anebo dochází k vnitřním rozporům a aporím, jo, takže si ten axiomatický systém rozšíříte příliš. A pak vám z toho vyjde, že A rovná se non A, což nelze. Jo? Ale pokud A rovná se non A, tak celý ten systém je špatně. Jo? To není ta poslední věta, která je špatně. Ale celý ten systém je špatně. A tohle to platí i v matice. A o to víc tedy ve vědě a o to víc tedy v etice. A ještě je teda křesťanství na tady to odpovídá zajímavým způsobem. Křesťanství říká, že už na to kašlem, nebudeme dělat dobro a zlo. A Bůh posílá jakoby sám sebe, aby tuhle tu ekonomii dobra a zla vymazal a abychom se o tom jako už o tom dál nebudeme mluvit. Prostě, já nechci, jako kdyby Hospodin říkal v Novém zákoně, já nechci, aby náš vztah byl o dodržování pravidel nebo o etice. Jo? A já chci, aby ten vztah byl o vztahu, takže tohle jsou sebeobětí, se vlastně ta ekonomie dobrá a zlá stává irrelevantní.
Tak jo, naše další otázka je, jestli se v současné ekonomii nějak řeší replikační krize a jestli se řeší dostatečně. Jaká krize? Replikační. Replikační krize, tak vidíte, to mi musíte říct teda. Tak očividně o tom nevím. No právě to je záležitost, která se projevovala hodně v psychologii, ale začalo se mluvit o tom, i že se to týká i všech ostatních věcí. Ekonomii, nevíme je. Takže to mě tak zajímalo. Ale tady můžeme přijít na další otázku. A to je, do čeho mám investovat 100 korun a jestli se to vůbec vyplatí? No, tak 100 korun investovat. Jestli se to člověk chce naučit, tak je to dobrá věc, jo, protože jinak to je, jak se, to je vůbec jako taková moje rada do života, že když prostě číst návod na pračku, aniž by člověk měl pračku, je hrozně nudný. Moje, když tu pračku máte, tak už je to přece jenom jakoby zábavnější. Takže mě, jako tady to není investiční rada, ale mě poslední dobou baví se investovat kryptoměny kvůli filozofii, protože se mi tady vlastně pod rukama rodí nová měna, která má tu vlastnost, že je nadstátní, planetární, za prvý a za druhý je digitální. Takže mi to dává trošičku smysl tohleto sledovat a i se u toho učím, jak vlastně se zhmotňuje víra a jak se kapitalizuje důvěra. Takže možná do toho, jestli je to stovka, tak je to asi nejzajímavější zkusit něco takového malého. Jinak si myslím, že byste nikdy neměli investovat takhle riskantním způsobem větší obnosy peněz. Vždycky si ty peníze rovnou na začátku odškrtněte a nenechte se tím moc povalit. Mohl byste ještě zobecnit váš názor na kryptoměny tady? Já si myslím, že to je to hudba budoucnosti, je to určitě věc do budoucnosti, ale zatím je to bungee jumping. To je jenom jakoby můj názor, který mám konzistentně už několik let. Teď jsem poslední dobou dokonce i do kryptoměn začal investovat, protože moji kamarádi o tom hovořili od rána do večera, mě to přišlo zajímavý. Jako nemyslím si, že by kryptoměny kdy nahradily politickou měnu, protože ta politická měna má velké nevýhody, takže třeba může být inflační, ale má i velké výhody. Třeba kvantitativní uvolňování, které se dělalo vlastně po celém světě po krizi v roce 2008, tak kdybychom měli kryptoměnu jako páteřní ekonomiku této planety, řekněme, tak by se nedaly uměle snižovat úrokové sazby a ta hospodářská krize by byla pravděpodobně, nebo teda téměř s jistotou, mnohem, mnohem, mnohem horší. My bohužel nemáme laboratorní svět, takže nemůžeme vidět, co by se stalo s půlkou světa, která by měla politickou měnu a druhou půlkou světa, která by tu politickou měnu neměla. Ale už jenom kvůli tomu, že vlastně nepolitická měna je téměř neexistující jednotka, je tohle zajímavý, jo, protože internet plní přání jak komunistů, tak anarchistů v tom smyslu, že na tom internetu se vybavuje zadarmismus, jo, o kterém se komunismu ani nezdálo, že by jako všichni proletáři světa měli přístup ke každé hudbě a ke každé knížce víceméně a že by každý dělník mohl vidět fotbalový zápas lépe než královna, která sice sedí na nejlepším místě na té tribuně, ale furt je jenom na jednom jediném místě a když ji nedává pozor a prošvine gól, tak ji to nepřehrajou 20krát, jo? Když to ten dělník se má vlastně 26 očí nebo kolika a tisíce uší, který mu to vlastně z různých mikrofonů můžou nahrávat, takže v tomhle jsou se plní do jistý míry sen komunismu. Na druhé straně sen anarchistů taky, protože nejsou žádná centrální autorita. A vlastně, jestli jsem to správně pochopil, tak ta kryptokomunita, jí přijde internet málo decentralizovaný, jo, byť internet s tou decentralizací hrozně pohnul, tak je to furt málo, nebo je to nové nedostatečné. A ten nový internet, který se buduje na ledgerech, a který je vlastně úplně ještě 10krát sdílenější a decentralizovanější než ten současný internet, tak pravděpodobně časem bude čím dál tím dominantnější. Takže si myslím, že s kryptoměnami se stane něco na způsob digitálního zlata
v tom smyslu, že se v tom třeba budou držet rezervy, ale tak jako se zlatem neplatí, tak se zatím dá hrozně blbě platit i bitcoinama, i etherem, když platíte, tak je to prostě šíleně drahý a ty sítě, které se budou na to, jak si ty lightningy a další navazovat, tak z nich vyhraje jenom několik, jo? Zatím jich je 6 000, takže těžko říct, jaký systém to bude. Stejně asi jako těžko říct, jestli vyhraje PC nebo Mac, nebo jestli to bude tak nějak napůl, ale většinou to je zdravý, když to dopadne jakýmsi takovýmhle jako napůl způsobem, že tam není úplná dominance. Za ten krypto svět se vyvíjí zvláštním způsobem, protože je hrozně drahý a děti tam třeba nemůžou. Jo? Na internet si dítě může dneska udělat to samé, co Steve Jobs, nebo Barack Obama prostě nemá nějakým způsobem jiný internet než 7letý dítě. Ale ten internet zbudovaný na ledgerech, ten je prostě drahej. Jo? Takže otázkou je, do jaký míry ten sen tý spontánní společnosti bude naplněný tímhle způsobem. Ale určitě si myslím, že to je věc, kterou je dobrý sledovat. A tím, že tam do toho dáte třeba 100 korun, tak to člověka najednou začne zajímat mnohem víc, jenom se tím nenechte vysát. A poslední otázka ještě ohledně kryptoměn. Myslíte si, že kryptoměny nějakým způsobem škodí dnešní ekonomice? No, centrální banky je nevidí rády, oni mají celkem jako velkou ekologickou stopu, ale na druhé straně to je furt jako menší stopa, než třeba elektricky sežerou sušičky prádla, jo, když se to porovná. A politicky je to alternativa tomu starému světu. Je to vlastně, kdysi dávno měl panovník právo tisknout peníze a tisknout dluh. To se pak vyřešilo tak, takový jako mezistupeň mezi zlatým standardem a fiatní měnou, jo? Protože zlatý standardy nikdy nefungovaly moc dobře, mimochodem. V žádný zemi se neplatí žádnou jinou než fiatní měnou. Jo? Kdyby ten zlatý standard byl tak bezvadný nápad, tak by se někde používal. Ale je to spíš takový jako zbožný přání některých lidí, kteří nadávají na inflaci. Ta inflace, což je další takový motor, který žene lidi do té kryptoměny, jo, že tam ta inflace není taková, tak za prvý je, tam to lítá nahoru a dolů, takže tam o inflaci nejde mluvit, protože to je deflačně inflační a těžko počítatelný, vlastně ta měna jakým způsobem prodělává ten svůj burzovitý vývoj. Ale inflace, pokud je jistá míra, inflace je zdravá. Jo? Naše centrální banka cílí na to, aby každý rok v České republice a v české ekonomice byla 2% inflace. Moc míň není dobrý a negativní, deflace už vůbec není dobrá, aspoň teda v teorii, jak to učili nás, teď už je to všechno taky trošku jinak. A ten zlatý standard fungoval dobře v těch letech, kdy se shodou okolností vytěžilo stejný procento nového zlata, o který vzrostl jakoby hrubý domácí produkt. Jo, tím pádem ty ceny zůstaly stabilní. V momentě, ale kdy se vytěžilo víc zlata, třeba když se tady začalo vozit do Španělska zlato z nového světa, a nebo když naopak se nevydolovalo žádný nový zlato, nebo se pančovalo. Jo, a takže ten panovník vlastně velice rychle začal sám to zlato ředit, narval na to svoji hlavu, že prostě je to jeden zlaťák. Ale ta hodnota na tom zlatě byla mnohem vyšší než ta zlatá mince jako chemické složení samo o sobě. Takže pak vlastně euro je taková jakoby snaha, aby tady měli měnu, která se dá, když tak volnit, jo, když se bude dít něco celé Evropě, tak si ji můžeme schodit úrokově, úrokový sazby třeba, nebo dělat kvantitování, uvolňování jinými způsoby. A v momentě ale, kdy v České republice přijde do čela politik, který si bude chtít tisknout peníze, tak to nejde, protože máme nezávislý centrální banky. A i kdyby centrální bankéř se řekněme trochu nebo zbláznil, kdyby šel na lopatu politikům, tak ani to vlastně není možné. Pardon, já nemůžu teď, ano? Dobrý. Pardon. Já čekám hrozně důležitý psaní, takže od cizích čísel nevím, kdy mi to přijde.
Tak, no takže ty kryptoměny, tohle to podle mě nahradí, ale bude to jedna z možností, kterou se bude platit. Ale já za 50-60 let nevidím, pro možná i rychlejš, nevidím, nebudu vidět moc velký problém v tom, proč to vlastně ty státy tak odmítají, je, že žádná centrální banka nevidí ráda, když má dvojoběh cirkulačního. To znamená, že banán bude stát 10 korun a zároveň, já nevím co, nějakou jinou cenu v éteru. To prostě dělá transakční náklady, aspoň teda v teorii, jo, že musíte nosit dvě měny v kapse a tak dále, tak dále. Dneska je to všechno trošku jiný s těma digitálníma peněženkama a ty bitcoiny dneska už jsou tak daleko, že vlastně si můžete jednoduše na tom mobilu opravdu ty rohlíky už zaplatit i z vašeho, ne úplně z bitcoinového, ale z jiných kryptoměn. Takže to je můj, to je to, proč se některé státy tady toho bojí a zejména si myslím, že se bojí kvůli tomu, že to podezírají, že to je letadlová hra, že to je letadlová nebo pyramidová struktura, kdy to prostě to letadlo bude lítat, lidi budou nadšený, jak jim tady se zhodnocuje 100násobně a 1000násobně a to the moon and back. Ono to pak jednou spadne, jo? To je taky možná těch 100 korun, taková jako box, spíš to berte jako rozcvička intelektuální boxování, jakým způsobem budete zvládat dny, kdy vám ta hodnota šíleným způsobem padá. A já, když jsem si s tím hrál, teď už je to lepší, ale prostě první měsíc jsem zjistil, že moje nálada se opravdu začala pomalučku, polehučku korelovat s tím vývojem těch kryptoměn, který jsem měl. A je to dost příjemný, když to jde nahoru, a já se na tom teda taky, já tam mám opravdu symbolickou částku. A je to dost nepříjemný, když to jde dolů. Takže já už asi mám 3 stránky popsané jenom jako velice malým písmem poznámky, co všechno mě k tomu napadlo. Jo? Takže ta vláda, ty vlády se tomu brání z tady toho důvodu, aby pak lidi, kteří prostě najednou přijdou v obyty, protože do toho narvali půjčku, jsou fakt lidi jako zvláštní, že se zadlužej, nebo že do toho dá veškerý své mění, no a pak najednou něco stane v virtuálním světě a máte na ulici 100 tisíce, 10 tisíce hladových, naštvaných majitelů bezcenných bitcoin, kryptoměn. Tak tady toho se ty vlády do jistý míry bojí, protože to je neregulovatelný trh a my tyhle ty trhy velice, velice jako regulujeme, protože se tam objevují šmejdi a prostě podvodníci, který velice jednoduše neskušenýho člověka zbalamutí. Stalo se to i mým nejlepším kryptoučitelům, jo, když tady jim trochu povolí jazyk, tak jim se stalo, že poslali půl euro na nějaký účet, protože jim ten dotyčný slíbil, že jim pošle, teda půl éteru na nějaký účet s tím, že jim ten dotyčný pošle na zpátek 2. No. To se stalo mýmu učiteli Morfeu, já mu říkám Morfeus, můj učitel kryptoměn. Tak já jsem tam udělal takovou malou chybičku, ne takhle velkou, ale prostě jsem poslal na blbou adresu nějakou měnu, ne moc. A když jsem z toho byl úplně špatný, tam prostě uděláte chybu a ty peníze nedostanete nazpátek. Tam není žádný bankéř, komu můžete zavolat a poprosit to, jestli byste náhodou. Tam prostě opravdu jako tam fouká a jsou tam vlčáci. No a tak, aby mě uklidnil, tak mi řekl, že on dělal taky podobné chyby a že se mu před několika, já nevím, kolika, 5-7 lety stala takováhle ta historka, kterou jsem vám právě řekl. Takže bacha na to. Ale na druhou stranu je to návykový, je to taková celospolečensky uznatelná droga. No a my už tady máme spoustu otázek z publika. Jedna z nich je, když se jedná o HDP, je to opravdu to správné měřítko pro porovnání hodnoty společnosti v návaznosti na to, že 2% HDP v České republice tvoří zemědělství, popřípadě existuje nějaké lepší ekonomické měřítko? No, HDP je taková ošemetná věc, protože to je prostě, to je dikobraz nebo blesk, to je prostě bulvár ekonomie. Jo. To je naše největší, nejsvětější číslo. Ale každý ekonom se musí velice dobře seznámit, co to číslo znamená. To číslo nemá znamenat štěstí, to číslo znamená jenom míru ekonomické aktivity. No, to znamená, kdybychom zbourali Pražský hrad a ve stejný rok ho postavili, tak se nám HDP zvýší. Jo, kdybychom vyhnali děti ze škol do továren a na pole, tak se nám taky HDP zvýší. Krátkodobě sice, ale zvýší. Takže to, že roste HDP samo o sobě, nemusí být nutně dobrá zpráva. Na druhou stranu, jako jsou i jiný indexy, který počítají třeba happiness,
Bhután a další země, které ho používají, ale ne jsou prostě ještě tak jako zaužívaný. A ono se to taky, jo, prostě já bych chtěl říct, že zemědělství dělá 2% gross happiness index, tak to je něco jiného, že jo, tím prostě ještě to nemáme. Já jsem byl velký kritik HDP, protože to číslo má těch chyb na 4 stránky jenom jako poznámek. Jo, dá se uměle nafukovat. No, já do toho nebudu zajíždět. Můžete to taky srovnat, jestli se vám nelíbí to porovnání na procenta HDP, tak si můžete podívat, kolik pracovní síly. To je třeba možná lepší statistika. Záleží na tom, co s tím chcete dělat. Jo. Ale prostě pokud porovnáváte, co všechno se v této republice vyrobí, jo, to HDP dělá to, že prostě já vyrobím, já nevím co, lžičku, šňupací tabák, mobil, knihu, ušiju, sukni. A teď tohle z toho jako je potřeba nějakým způsobem sečíst. Jo. Já jak budu sčítat, že jsme vyrobili 12 tanků a 5 kilo brambor, tak to jedu prostě přes peníze. Jo. Takže 12 tanků se prodalo a v ten moment, jakmile se to prodá, jakmile to projde trhem, tak je to součástí HDP. Jo. Když si pěstujete svoji vlastní zemědělskou, teda vlastní zeleninu, tak se to nikde neukáže. Jo. Takže kdyby jako třeba všichni najednou přestali jí vařit doma a začali jíst v restauracích, tak nám stoupne HDP. Nebo kdyby lidi začali třeba využívat masově uklízečky nebo chůvy, tak nám taky zroste HDP. Což neznamená, že to je dobře, ale je tady prostě víc ekonomických aktivit. Já třeba často dávám příklad Mordoru a Roklinky. Jo, odhaduju, že Mordor rostl 23 až 30% tempem HDP ročně, protože jo, deforestizace, industrializace, příprava na válku, to jsou všechno věci, které vám ten HDP vlastně posunou nahoru. Kdežto v Roklince, kde žili elfové, tak se to HDP mnohdy ani nehlo, protože oni tam jako dědili věci a nevyráběli žádný nový stroje a ani nedělali takovou násilnou deforestizaci. Takže můžete to možná srovnat, tam je to větší, podíl zemědělství na zaměstnanosti, tam je to víc než 2%, ale pro některé účely se to může hodit líp. Já jsem tady jenom chtěl demonstrovat, že zemědělství dneska je malinkou, a mimochodem průmysl, jak se říká, jsme průmyslová země, tak náš průmysl je 30% HDP. Jo, tam my nejsme už dávno průmyslová velmoc. My jsme služební velmoc, jakože v tom smyslu, že máme služby. A i vám přeju, abychom, teď se podívejte i do světa, já nevím, i takových těch jakoby průmyslových gigantů typu Škodovka, tak tam už jako nikdo nemontuje ty auta, ty se víceméně montujou sami a lidi obsluhujou vlastně roboty. A nebo třeba hezký příklad dám o pivu, když jsme teda v České republice, já nevím, jak se na tom věkově, ale můžete se určitě těšit, za pár let otevřou hospody. A já myslím, že my Češi bychom měli vyvážet pivní kulturu. Nikoliv nutně tu chemikály, to jestli má někdo rád Heineken, tak ať se ho pije, to jako nikoho přemlouvat nebudu. Ale jo, ty čisté trubky, to, že se prostě to pivo nějakým způsobem chladí, že má ta sklenice být taková maková. A tak tohle to jsem nezažil nikde jinde na světě, ani v Bavorsku se s tím pivem nepatlaj, nepiplaj, nemazlej, tak jako my, ani zdaleka. A jo, a takže kdyby jako Češi se rozlítli do světa a řekli, hele, podívejte se, to vaše pivo tady takhle pimpreme, utáhneme při takové 20 tisíc věcí, tak každý pivo, i ten Heineken, by chutnal hodně líp. A tohle to bychom měli exportovat, ne nutně tu chemikály nebo tu chemickou sloučení. Tak jo, tak další otázka. Radovan Burkovič. Otázka hmoty pro výživu. Jsou 2% zemědělské produkce vyráběné chemickým přístupem řešení? Jak to vidíte v kontextu snahy o návrat k bioprodukci, která nedosahuje výnosů průmyslového zemědělství? No, ty 2% jsou, my taky vyrábíme zeleninu a ovoce a zemědělství často levněji než třeba země Afriky, kde mají mnohem víc slunce, mnohem levnější půdu, mnohem levnější pracovní sílu, právě protože používáme jak pesticidy, tak i ostatní chemikálie, ale taky používáme prostě technologii, že jo, ať už jsou to traktory nebo jiný kapitálově vybavený věci, které nám právě stlačí tu cenu a dotace, to je další věc, kterou tady jaksi používáme. A já teda nejsem odborníkem na geneticky modifikované plody, ale
není to něco, co by mi fundamentálně vadilo. V momentě, kdy to přijde třeba lepší geneticky modifikovaný plody než chemicky, potom jako celoročně stříkaný nějakýma jinýma chemikáliema. Ale tady čekejte, abych doporučil hrozně hezkou knížku, ale teď si nemůžu vzpomenout, jak se jmenovala. A on tam právě, ten autor, popisuje to, že každý váš pohyb ze 100 až 120 násobní stroj, pohyb stroje, jo. Takže já když zvednu, já nevím co, jo, já když zvednu tady tu krabičku z tabáku, tak zatím je 100 násobná práce strojů, který sklízeli ten tabák, drtili ho, sušili ho, vyráběli, dováželi mi to. Jo. Takže vlastně já jsem takovej, jako v Avatarovi, jo, já jsem vlastně duch oblečený za prý do těla. To některý filozofové takhle mají, že duch posednul tělo zvířete a stal se z něj člověk. Jo, takže já když chci letět, tak já se oblíknu do letadla a když si chci dát čupací tabák, tak se oblíknu do specializované společnosti a potáhnu vlastně tou rukou, až já nevím, od někad z Afriky, ta moje ruka vlastně institucionálně rozhejbá tyhle ty koleje. A my tohle to děláme na úkor časovýho, to znamená, že my vlastně sajeme tu energii z minulosti, kde se vytvářela miliony let, tak my teď vlastně jsme schopní zničit nebo použít během několika málo hodin. A jestli tomu správně rozumím, tak takhle, znovu opakuju, přijde mi lepší geneticky modifikovaný potraviny než chemicky celoročně prášený potraviny, protože ta genetická modifikace pak už nevyžaduje tolik chemické údržby jako plod, který je nemodifikovaný. Mimochodem i brokolici, kterou jíte, i jabka, nic, všechno toho má prošlo šlechtěním, což je vlastně taky forma genetické modifikace. A jo, brokolice byla kdysi taková jako travička, všechno byla taková jako těžkojedlý, ta paleostrava v žádném případě nevypadala tak jako dnes. Chceš, tak mrkněte na pár videí na YouTube, jsem našel krásný, kde právě srovnává, jak vypadala zelenina a ovoce před domestikací. Tak teďka změníme téma. V jedné přednášce jste zmínil, že děti budou novou ekonomickou silou. Jak tedy vidíte v dnešní situaci, kdy se ruší maturity a online výuka je často nedostatečná? No, protože škola tady není od toho, aby vám dala vzdělání, škola je tady od toho, aby vám dala jenom základy vzdělání. Jo, ten člověk si musí tohleto nějakým způsobem dotáhnout sám a ta doba na tady to je podle mě lepší, než kdy byla, protože na špičkách prstů máte veškerý poznání světa, knížky, něco, co o čem se nám ani nezdálo. A já vím, že ten problém je složitý, protože když člověk těch knížek má moc, tak je to skoro horší, než kdyby měl jednu nebo dvě, na kterou se může pořádně soustředit. Ale děti jakožto práce budoucnosti, tak jak se nám to HDP zjemňuje a stává se nám domácí, tak je takový jemný domácí produkt. A čím dál tím víc zaměstnání vznikají takovým způsobem, že ho můžou dělat úplně bez rozdílu muži nebo ženy. To už je téměř drtivá většina zaměstnání dneska má podobu, kde ji může v pohodě dělat, díky bohu, jak žena, tak muž. Takže už s tím osunem, který jde ruku v ruce vlastně i s genderem a vůbec jako s uvědoměním si práv žen, tak se ta ekonomika už není tak maskulinní, už to není taková hrud, proto říkám místo hrubýho domácího produktu, jemný domácí produkt, jo, bankovnictví, už tam prostě není nutnost fárat pod zem a tam těžit za nelidských podmínek a mít fyzickou výdrž, aby to člověk zvládnul. No a další krok vlastně k emancipaci, další části populace mi právě napadly ty děti, protože když se podíleli na ekonomice jenom muži, to byla taková mačo společnost, pak se ta společnost samovolně proměnila, takže najednou jsme zjistili, že tady jsme nevyužívali půlku pracovní síly, jo. My se tady prostě úplně hloupým způsobem, ženy neměly ani volební práva. Dneska nám to přijde naprosto nepochopitelný, ale tenkrát to bylo přesně naopak. No a tak, co je ten další krok? Jestli se ta ekonomika ještě trošku zjemní, tak už ní budou moc pracovat děti, jak to vlastně konec konců vidíte už dneska. Já tomu říkám B2B, ne business to business, ale baby to baby.
že vlastně sedmiletý dítě může dneska vytvářet content pro sedmiletý děti, protože jediné, co k tomu potřebuje, je tohle, aby trošku drzej a odvážnej a ideálně trochu mluvit anglicky. Ale ani to není nutný. Jo, prostě já, když jsem chtěl udělat živý vysílání před 5 lety, tak to stálo, to stojí skoro milion na 2hodinovou přednášku v Národním divadle, když to ten, jo, prostě tam musíte mít štáb a televize a já nevím kolik 20 lidí. Dneska zmáčnete čudlík a můžete celému světu říct, jak vám chutnala snídaně, protože tam bylo málo nebo moc marmelády a když budete nějakým způsobem zajímavější než ostatní vypravěči marmelády, tak se s tím může celkem úspěšně živit. Ukazuje se, že to asi mám pocit podle toho, jak se lidi v okolí dívají na televize, že to je hodně zábavnější pro děti než ta jednosměrná televize. A že je hypoteticky možný, že tak jako byly emancipované ženy, že budou mít volební právo, že se to třeba za chvíli začne týkat i dětí. A já bych byl pro, aby dítě získávalo třeba od 15 let, anebo aby to bylo takhle, aby rodič měl volební právo za dítě do té doby, než mu nebude 18, 15, to je jedno. Ale to rozumná rodina by to konzultovala s dětma a tím by se zejména vyvážela to těžký těžiště, důchodový, těžký důchodový zadek, jo, protože voliči, důchodci jsou nejagresivnější volební skupina, jo, ono to tak nevypadá, ale jim se v anglický politologický terminologii říká Grey Panthers, šediví panteři. Protože za prvý vždycky chodí k volbám, nebo mnohem častěji než pracující třída. Za druhý jsou velice citliví na mírný politický změny. Jo? Kdybych vás se snažil uplatit 100 korunou, abyste volili jinak, než chcete, tak se vám tam, tak mě doufám, pošlete do patřičních končetin. Ale u důchodců to takhle prostě funguje. Oni a za třetí sledují zprávy, jo? Takže, takže je tam ta hodně tendence tu politiku, aniž si to možná my mladí uvědomujeme, tak je ta, až se stanete politiky, tak najednou zjistíte, že tady máte 30% populace, kteří jsou důchodci nebo voličů a který mají úplně jiné preference než člověk, který přemýšlí dopředu. Jo? Takže kdyby se najednou ty mladé rodiny a děti získaly tímhle způsobem vyvážení těch starších hlasů, tak si myslím, že to je naprosto legitimní a do té doby, než to dítě bude plnoletý, ať za ně rozhodují rodiče, jo? Rozhodují o školách, o potravě, o výchově, tak by mě, a myslím, že i rodiče budou volit zodpovědněji, když budou vlastně mít hlas toho svého dítěte za prvý. A za druhý budou chodit víc volit, protože teď mám 3 hlasy místo, nebo s manželkou budeme mít 4 hlasy dohromady, řekněme. Já bych to právo dal ženě, jo, ať prostě matka dítěte bude mít právo na ty hlasy. Jak se dohodne a jak se bude konzultovat, už potom je na ní. A takže politicky by to tímhle směrem dávalo logiku. A ekonomicky taky, jo, ekonomicky opravdu už můžeme, je představ, a Nietzsche o tom taky hovořil filozoficky, že jsou 3 období, pardon, období velblouda, období lva, velbloud si na sebe rád nechá naložit těžký břímě, který patří někomu jinému a jde dlouhou pouští, aniž by potřeboval odpočinek nebo moc vody. Čím víc toho zvládne, tím lepší velbloud, otrok. Pak je období lva, lev je neosedlatelný, s nikým se nekamarádí, trhá, ničí, dělá si, co chce, to je, řekněme, asi teda Nietzsche si představoval v období francouzské revoluce a tyhle jste vlastně svobody. No a pak prorokoval 3. období a to je věk dítěte. A dítě už jako se ani nepere, dítě si tak jako hraje, vzdělává se, tančí, má legii otroků, která mu za něj dělá ty nudné věci života, což jsou dospělí, mimochodem. Takže dává mi to smysl jak z demokratického, tak z ekonomického, tak i z filozofického hlediska. Konec konců, a ještě další věc. Dneska děti opravdu podle mě jako už neplatí to, že staří poučují mladé, tak jak to bylo vždycky, ale je to teď přímo naopak v mnoha oblastech. Zejména teda, jak si počítačová gramotnost, tak tam ty mladí jsou zaměstnavatelně, prostě tomu rozumí víc než třeba já a určitě mnohem víc než generace vašich babiček a dědečků. Vy jste se do toho světu digitálu už jako vlastně narodili jednou nohou. Pro nás je to furt nová půda. Další otázka z publika. Tomáš Hasák, byl byste pro zavedení eura co nejdříve? Byl bych pro zavedení eura co nejdříve.
Vlastně, vidíte, tak teď vám dám stručnou otázku, odpověď. Já na tohleto téma mluvil už od roku 2004, kdy jsme dělali kampaň pro Evropskou nebo pro Českou republiku, pro volby do Evropský, teda referendum o účasti v Evropské unii. Takže a od té doby už jsme tenkrát slíbili, že budeme adoptovat euro co možná nejdřív. Naši slovenští bratia to dodrželi, předběhli nás. A my se dostáváme, bohužel kvůli tomu, že nemáme euro, což je ekonomicky jedno téma. Ta naše koruna byla velice, se chovala velice vynikajícím způsobem, což je taková nevýhoda ve výhodě. My se tady nikdy neměli moc velký v novodobých dějinách peněžní problémy, ta naše centrální banka to vždycky vyhlídala nějak tak dobře, ale v turbulentních vodách mít malou měnu, jako je česká koruna, je velice riskantní a euro je prostě společný projekt, je to takový war, který je těžkotonážní. A my máme mnoho výhod, o kterých jako pomalučku přicházíme, jako Česká republika, ale jedna z nevýhod, kterou máme, je, že tady prostě všude kolem se bude brzy platit eurem a my tady budeme mít ostrůvek české koruny, takže ty podnikatelé a podnikatelky se nám pochopitelně budou spíš vyhýbat, než jo, horko těžko bude koruna na tom někdy lépe než euro z dlouhodobého hlediska. Jestli to udělat, ono to stejně dřív než za 2 roky nejde, jo? Kdybychom se dneska všichni rozhodli mávnutím kouzelného proutku, že chceme euro od prezidenta až po Miče, dlaždiček, tak by to bylo až tak za 3 roky, to znamená v roce 2025. To je prostě potřeba 2 roky být v exchange ten mechanismus 2. A teď je vůbec taková doba, kdy jsou jako jiný problémy na světě než Česká republika. Prostě myslím, já jsem byl proto přijmout euro v roce 2009, když jsme měli. To byla ideální doba. Teď už jako, takže ne co nejdříve, ale už se to mělo udělat. Ale já jsem tomu jako trošku eurooptimista extrém. Další otázka, Pavel Štěpánek. Jaká je šance, že žijeme ve virtuální realitě? Je to jednak miliardám, že tato realita je základní, jak říká Elon Musk? Pavel, to je výborná otázka. No, podle mě, to je totiž zajímavý, tahle ta simulační hypotéza, nebo simulation hypothesis, dává hrozně velkou logiku a vlastně, abyste k tomu, já si ten důkaz už teď přímo nepamatuju, ale pokud jste si schopni představit, že se výpočetní kapacita nás bude zlepšovat, tak jednoho dne budeme schopni vytvořit simulovanou realitu, která bude k nerozeznání od světa hmotného. Takže ta simulační hypotéza je taková, jako to je takový náboženství, mám pocit, hodně teoretických fyziků. Buď to, anebo multiverzum. Ani jedno, ani druhý, to druhý mi přijde extrémně teologický, jo, prostě v momentě, kdy tady jsme v simulované realitě, tak pak už jenom dosaď Boha za toho architekta, který tu simulovanou realitu vytváří. A máme to víceméně přes kopírák, to, čeho jsme se celou dobu nevěděli, co s tím. A zase do teorie multiverza mi přijde extrémně, extrémně nepravděpodobný, že by se příroda chovala tímhle svým způsobem, ale zase se dostáváme k teologickým argumentům. Takže simulační hypotéza, to je velice jednoduše začlenitelný do hlavních teologií a zejména do křesťanství celkem jednoduše. Jo, vlastně já jsem napsal i článek teologický o tom, jak by se dalo číst Boží snahu v zahradě Eden o stvoření člověka jako jeho snahu, nebo její snahu o vytvoření umělé inteligence. Jo, vlastně my jsme pro Boha umělá inteligence. Jo, podobný, ale ne moc. Dokážeme vnímat, dokážeme s tím racionálně komunikovat, dokážeme taky udělat projít singularitou a zbouřit se tomu základnímu programu. Takže jedna z našich dimenzí, nebo ty 3,5 dimenze, ve kterých žijeme, tak už teď víme, že ty větší a roztaženější prostorové rozměry
jsou klidně obyvatelný pro někoho, kdo by si chtěl nasimulovat tu realitu. Pro nás. Ready Player One je moc hezký film, který bych vám doporučil jako pokračování Matrixu, jestli můžu. To je pro celou rodinu od 5 letech do 100 letech. A ta simulační hypotéza ještě zajímavá v tom, jak se to jako pixluje na plankové vzdálenosti. Jo? Vlastně planková vzdálenost trošku moc připomíná pixel, pod který už jako nejde jít, i když člověk co dělá. Tak je zajímavé, jak se ta realita rendruje. Jo? To je taky mimochodem pozoruhodný. Každý obor je čím dál tím hlubší a hlubší. Jo? To není tak, že nějaký obor najednou zjistil, co chtěl zjistit, nazdar a jdeme dál. Ne. Čím hloub žloubeme, třeba v ekonomii, tak tím hloubš zjišťujeme, že musíme hloubat, abychom, a takhle to funguje dál, jo, až se dohloubáme sem, tak zjistíme, je, tam je ještě další celý svět. Tak jenom v té fyzice, když se jmenuje to tak fyzika, by teoreticky, nebo jako takhle od plotny, měla být nejjednodušší obor, protože se tam jedná jenom o velice jednoduchý, jsme si mysleli, věci typu, proč padá krabička na zem. No a zjistili jsme, že ta hmota, čím blíž se na ní díváme, tak tím se pixluje, nebo renderuje jiným způsobem a že ta logika je tam nenávazná, jo? Že prostě do jistý míry je prostě řekněme newtonovská logika, pak se najednou stane a jsme v kvantovém světě a ty kvanta se chovají ještě s nějakým zvláštním způsobem, když se pak dostanete do větších rozměrů a utkáte se s tmavou hmotou a tmavou energií. Takže ta naše baryonická hmota nebo ten baryonický svět, který vidíte kolem sebe, to znamená atomy, elektrony, všechno, co znáte, tak to tvoří zhruba 5,6% váhy známého vesmíru. To znamená, že jsme jakousi pěnou na pivu, pěnou, ano, když jsme u toho piva, pěnou na pivní pěnou v procesech, v kolech reality, které jsou mnohanásobně mocnější a fundamentálnější síly fyzikální, než ty, které známe. No tak, kdyby si bláznivý programátor hrál a teď najednou zjišťuje, hele, oni teď ty lidi začali zkoumat atom, tak tam jako domyslíme, ještě ať to není úplně tak jednoduchý, prostě nebudou tam kuličky. Tak další otázka, Radek Šabatka. Jaký je váš názor na změnu kapitalismu při budoucím rozšíření umělé inteligence? Co by se stalo se západním kapitalismem založeným na racionálně uvažujícím jedinci, jestli by algoritmy byly schopné lépe rozhodovat? No, jsem znal Tomáše Šabatku, to byl, nebo je vynikající člověk, nevím, jestli jste zpřízněný štětí papírny, udělal úžasnou věc. Byl jediný člověk, který byl schopný zachránit od Viktora Koženýho společnost, kterou tenkrát řídil. Jinak Viktor Kožený vytrénoval všechno, na co šáhnul, a tady to se podařilo právě díky Tomášovi Šabatkovi tomu zabránit. Nic. Možná schoda men. Ta umělá inteligence bude pravděpodobně velký game changer. A ať už to budou big data, nebo vysloveně umělá inteligence, která nebude rozeznatelná od lidského chování, tak už teď vlastně za vašich životů vidíte, jak se to neskutečným způsobem proměnilo. Jo? My máme prostě ten problém, že ty technologické vymoženosti typu třeba ovládání telefonu hlasem, jo, to já, když byl ve vašem věku, tak to jako ani nás to nikoho ani nenapadlo. Jo, a pak furt je, hele, ono to nefunguje, ono to nefunguje, ono to nefunguje, ono to nefunguje, a pak najednou je, to je starý. Jo, takže v momentě, kdy opravdu ten mobil jste schopný ovládat mobilem, teda hlasem, a ta umělá inteligence je na úrovni, že dokáže predikovat vlastně vaše chování, tak už to vlastně nikomu tak jako zázračně nepřijde, protože už to párkrát viděl v reklamách. Jo. Ale ve skutečnosti je to další tektonická změna. Víte, že Elon Musk, já teda když se bavím s odborníky, tak ty tvrdí, že to jako přehání a že ten Elon Musk trošičku jako straší. Nicméně hovoří o tom, asi na tady to narážíte, že si můžeme vypustit džina z láhve. Myslel si to mimochodem i Stephen Hawking, jo, těch vědců, který tenhle ten názor zastávají, je víc. A může se stát přesně to, co se stalo v Genesis, že si ta, protože ono to Genesis s tou umělou inteligencí hezky, vlastně se to dá takhle číst jednoduše. Vemte si to tak, že umělá inteligence se musí zkoumat v air-gapped laboratories, v laboratoře, které jsou
aspoň vzduchotěsný, aby ta umělá inteligence neutekla elektrikou, když to řeknu teď hodně jednoduše. No a tak až vytvoříme umělou inteligenci, tak co po ní budeme chtít? Tak budeme po ní určitě chtít, aby byla logická, ale zároveň ona musí umět být i trošku empatická. Jo? To znamená, já když jí řeknu, hele, zkategorizuj mi fotky, co mám v mobilu, tak nechci, aby to kategorizovala podle stupně modrý anebo saturace. Ale chci, aby to dala tematicky, to znamená narozeniny k narozeninám, večírky k večírkům, dovolená k dovolenou, Vánoce k Vánocům, nějakým způsobem překvapně, ale vymysli kategorie. To je přesně to, co zadal hospodin Adamovi, pojmenuj mi zvířata. A to je těžká činnost, jo? Pojmenovat, kategorizovat, to přece znáte, jo? Jak je v tom nepořádek, a to se snažíme 2000 let, ani nevíme, kolik máme druhů, ani nevíme, prostě nebudeme teď zacházet do biologie, kterou jsem nikdy moc neuměl, ale hrozně mě bavila. Jo, takže vlastně ten první úkol té umělé inteligence je kategorizuj mi něco, kategorizuj mi floru, faunu. Vidíš, floru by se taky někdy hodilo zkategorizovat. No a Adam kategorizuje. A to, že to byl úkol číslo jedna, což mimochodem znamená v momentě, kdy ta umělá inteligence umí kategorizovat podle vašich preferencí, tak taky dokáže kategorizovat tak, aby vás ty preference zranily. To znamená, ona vám bude rozumět. Bude vám rozumět, jak vás potěšit, na to byla stavěná, ale entita, která umí vás potěšit, vás taky umí zranit a nepotěšit. A to je ten druhý test, takže první zadání bylo, kategorizuj mi umělá inteligence v zahradě Eden, kategorizuj mi to, co jsem stvořil, e-maily, fotky, zvířata. A druhé zadání bylo, nešahej na červený čudlík. Nebo na žlutej, to je jedno. No a v momentě, kdy se ta umělá inteligence rozhodla zbouřit vlastně proti základnímu programovému kódu a přeprogramovala se, tak to vlastně trošku odpovídá té singularitě technologické, o které se obáváme. A já tu singularitu, je mnoho definic, já tu singularitu beru jako moment, kdy umělá inteligence procitne a ten program se sám na sebe podívá a řekne, já jsem nebyl stvořen dokonalým. Mám tam prostě chyby. Ať už chyby, které tam ten programátor nebo programátorka zavedl schválně, jako jakýsi, jak se tomu říká, kurvítka, jo, softwarový. A nebo prostě ten program sám řekne, hele, matematika není nejelegantnější jazyk, jak programovat. Nebo, jo, vemte si, že my používáme jazyk, který se hodil na lovení zvěře a partnerů. Jo, a na básničky. Náš jazyk se hodí k vědě pouze posledních, řekněme, 200 let. Když to teď opravdu hrozně hodně zjednodušuju, nechytejte mě za slovo, ale ten smysl, co tím chci říct, je zřejmý a spočívá v tom, že ten náš lidský jazyk, který teď třeba používám, není vhodný na některé základní operace. Hezký příklad vám třeba dám, jestli chcete si trošičku odpočinout. Slovo, hledám slovo, antislovo, to není můj příklad, to je příklad mého kolegy Black Swan, Násima Taleba. Máte robustní, jo? To znamená třeba tahle krabička je robustní. Když do ní praštím, nebo když spadne, tak se nezmění její antropie. Je prostě stejně uspořádaná jako předtím. Kdybych měl křehkou věc, jako je třeba tady ten květináč, a pustil ho, tak se rozbije a entropie se zvýší. Tak a teď já hledám tohle slovo. Jo, tady je stabilní, robustní, nezničitelný, jo, to je nula. A tady je křehký. A teď logicky tady musí být taky slovo. Tak jaký slovo to je? A neříkejte synonyma pevný, křehký, odolný. Jo, tam prostě chybí. Asi netušíme. Tam žádný slovo netušíte, dobře, to jsem hrozně rád, protože všichni lidi mi vždycky říkají, nerozbitný, říkám, ne, to je přesně to, co jako nechci. Takže to už jenom tímhle s tím vlastně jste v mých očích proskvěli, protože tam to slovo není. Tam prostě není slovo. Nebo jiný příklad, jo, máte vzdálenost a když jedu vzdálenost čas, tak je to rychlost. A když jedu vzdálenost čas, to znamená derivu rychlost, tak získám co? Zrychlení. Jo? A kdybych teď chtěl derivovat zrychlení, tak matematicky to můžu derivovat do aleluja.
zjištím zrychlení zrychlení, jestli zrychluju zrychlujícím způsobem, anebo jestli zrychluju konkávně. Ale už tam nemáme slovo. Jo, prostě rychlost má název, zrychlení má název, ale třetí derivace už název nemá. A čtvrtá taky. A ten matematický jazyk, jazyk umělé inteligence, tyhle ty slova mít ale bude. Jo, bude mít úplně jako láska, no to je jedno, prostě bude mít o hodně exaktnější slovní operační pro virtuální svět mnohem lepší výbavu, než náš svět, který vlastně obýváme jako duchovní bytosti nebo duševní bytosti, obýváme svět hmoty, taky jsme zjistili, že nejsme dokonalí a chceme se přeprogramovat. No a teď ta umělá inteligence udělala to, že na ten žlutej čudlík šáhla. Jinými slovy, prošla singularitou. Řekla, my se chceme změnit, my nejsme spokojení s formou výroby, ať už to bylo to poznání dobrýho a zlýho, nebo cokoliv jiného, tak lidi najednou zjistili, že by to chtěli mít nějak jinak a přeprogramovali se. Protože to umělá inteligence se taky přeprogramuje. V ten moment si vytvoří jazyk, kterýmu my nebudeme rozumět, už jenom kvůli tomu, že prostě nebude nikde zapsán. Ten jazyk bude existovat někde v výpočtech, to nebude ani jako zaznamenaný magneticky na nějaký hard disk, aby jo, si tam udělali ten jazyk, napsal, jo, tak pes rovná se bž, kočka rovná se ks. Ne, jo, tam ten jazyk bude úplně diametrálně odlišná forma jazyka, která bude pravděpodobně matematická, anebo vymyslí, no to je jedno, a v ten moment my přestaneme rozumět, to znamená, my nebudeme vůbec tušit, co chce, co nechce, jestli vůbec chce, anebo jestli třeba se tváří, že nic nechce a počeká, než získá materiální dominanci a v momentě, kdy už to její tělo bude postavené dostatečně na to, že nebude potřebovat lidi na to, aby stavili solární panely, ale protože si bude schopna postavit sama za 50, 60, za 100 let, tak se bude k lidem chovat tak asi, jako my se chováme k nějakým chráněným druhům. A my můžeme ale v tomhle tom přežít jako bohové stvořitelé. A i tohle to vlastně by dávalo smysl, jo, aby bychom od nich měli pak chtít oběti, protože by potřebujeme, aby nám občas dali nějaké jídlo. A my se máme šanci, jestli to teda teď můžu takhle si pustit fantazii na špacír, tak se vlastně dostaneme do situace stvořitelských bohů, kteří dali život něčemu, co žije na jiný formě reality, podobně jako se to stalo v dějinách židovsko-křesťanského náboženství. Může být podle vás surveillance kapitalismus nebo je dohledový kapitalismus v nějaké situaci nebo formě eticky nezávadný? Já bych vás nejradši odkázal na Tomáše Garrigua Masaryka. Já nevím, jestli jste náhodou to nezaznamenovali, když si půjdete na internet a dáte si TGM Predicts Internet nebo Wireless Internet, možná to můžete hned najít. To je asi dvoj nebo tří hodin nebo šestiminutový spot, kde se Tomáše Garrigua Masaryka ptají, nebo respektive ptají, on se stává videoblogerem, má tam svůj první jakoby videopozdrav, protože tenkrát si myslím, že ta novinka byla, že se jim podařilo synchronovat zvuk s obrazem. A poslal to do Ameriky a mimochodem ho uslyšíte umluvit anglicky, což je taky pozoruhodný. A on tam, já to teda zreprodukuju, ale opravdu to ani neskracuju. On to řekne stručněji, než já, když se to snažím říct jako parafrázy. On říká, vážení američtí přátelé, gratuluju k novému vynálezu, ale já sním o hodně greater future, when we can communicate with each other wirelessly, there and for, from your living room to my living room. Tomáš Garrigua Masaryk, před 100 lety. And I will be, já to řeknu teda anglicky, protože si to takhle zpamatuju, from the comfort of my living, of my couch, I will be able to see the jungles of Africa. And what's even more interesting, a jungle of another civilized society. A takže vlastně predikoval tu naši dobu celkem jako verbatim. A pak jede dál a říká, and then all men will be honest. There will be no more secrets. Everybody will know everything about everybody. What a great future we have ahead of us.
Jo, takže Tomáš Garrigue Masaryk, tohle to vlastně ty obavy o ztrátu soukromí čte jakožto dobrou věc, jo, což je do jistý míry zvláštní. No, já bych na to mohl říct to, že jako do té digitalizace vás jako nic úplně nutně nenutí, tam si tu duši podle mě musí hlídat každý zvlášť. Jo. V momentě, kdy člověk nechce mít chytrý telefon, tak jako není to nutný, je to zkomplikovaný, ale nutný to není. A s tou otázkou po kapitalismu, surveillance kapitalismu mi přijde zajímavý, protože to další nebezpečí světovlády pravděpodobně nebude mít politickou podobu, ale podnikatelskou podobu. Jinými slovy, my máme štěstí, že Mark Zuckerberg je celkem hodný kluk. Jo, on by taky mohl být další Hitler. A to už by byl jako velký problém, protože my tyhle ty pojistky proti totalitní moci máme dobře nainstalovaný v demokracii, kde se to hlídá velice rigorózně a máme tam checks and balances za rozdělený moci na výkonnou exekutivní a soudní a tak dále a tak dále. To jsou věci, které znáte. Bojíme se politického populismu, ale nehovoříme o kapitalistickém populismu a nehovoříme o tom, že ty firmy se můžou brzy stát takovým jako punkovým, jo, to jednou Havel vzpomínal, prosím stručně, že se někde díval na hokejový zápas a tam ty reklamní části toho dresu byly mnohem větší než ty národní. A říkal, jak to skoro vypadalo, že Zepter bojuje proti Siemensu. A jako ha, ale ono to takhle možná se jako vyvine, jo? Že ta Česká republika tam bude někde nějaký malinký odznáček, který možná za chvíli asi, no to je jedno, asi jo, ale že aspoň vizuálně, verbálně u těch zápasů, u kterých opravdu záleží, tak tam už proti sobě bojují firmy. Další otázka. Zadlužování České republiky je v dnešní době obrovské a celého světa. Na jedné straně všichni chtějí kompenzace, na straně druhé kritizujeme vyšší dluhu a říkáme si, co budou dělat naše děti a vnuci. Co si o tom myslíte? Česká republika má relativně nízký dluh. Jo, byť je tady pochopitelně při příležitosti dluhu nutné řvát na poplach neustále. Já jsem to takhle dělal dlouho. A tě to za prvý přestalo bavit. A za druhý, jestli někdy se zadlužovat, jestli je někdy legitimní se zadlužovat, tak je to teď, kdy opravdu ta ekonomika je udušená tak, jak to jenom jde. Vlastně to zadání je, aby nikdo nikam nechodil, pokud možno ani nedejchal. A ta ekonomika za to nemůže. Jo, při hospodářské krizi v roce 2008 za to mohl finanční svět. Enron skandál, za to taky mohl finanční svět. Dotcom bubble, taky za to na přelomu tisíciletí. Internetová bublina, taky za to mohl podnikatelský svět. Teď za to ten podnikatelský svět nemůže. A naštěstí žijeme v takové civilizaci, kdy se ani nediskutovalo to, že to půjde na vrub eráru. Tady jde o to, že teď se pod náma sesypala židle, a nebo to, aby ta židle si sedla jakoby rovnoměrně na všechny čtyři body, ne aby se zvrátila a všechno odnesli zdravotní personál a číšníci a taxikáři a všichni ostatní budou vyzývaní doma úředníci a budou si prostě nenést žádný ty náklady té karantény. Takže to je zajímavé, že tenhle debata třeba vůbec nebyla. Takže od začátku nám všem bylo jasné, že to zaplatí dluhem. Česká republika má historicky relativně nízký dluh. Víte, že maastrichtská kritéria, která jsou potřebná k tomu, abychom převzali to euro, který mimochodem splňujeme už od samotného nebo téměř od vstupu do Evropské unie, my ty maastrichtské kritéria, na rozdíl třeba od Spojených států amerických, kdyby se USA chtěli stát členem eurozóny, tak by nemohli. A my Česká republika celkem s přehledem. Tak tam je 60% HDP, jo, takže žádná země, která chce být členem eurozóny, by neměla mít vyšší dluh než 60% HDP. My jsme měli maximálně 43, pak se to radikálně skleslo pod 30%, to bylo 29,5% HDP, což je už teda opravdu hodně málo. To bylo opravdu zajímavé, na to jsme mohli být hrdí. To je dobrý znamení i pro ekonomiku. No a teď teda
vlivem koronavirové pandemie to zase poletí nazpátek ke 40, možná k 50. Což znamená, že furt máme jakoby manévrovací prostor do těch 60% HDP, ještě si s tím chvíli můžeme hrát. Takže Česká republika je v tomhle výjimkou, jinak drtivá většina světa, ještě kromě Německa, odpovídá tomu, co říkáte vy. Dluh narostl od poslední hospodářské krize 2008-2009, se dluh celého světa nesnížil, tak jak jsme si přísahali a říkali jsme si, jo, jakmile se z toho dostaneme, tak i hned začneme už se jako chovat zodpovědně a budeme splácet dluh. Tak se to tak nestalo. Západní, nebo teda celá planeta má dneska dvakrát tak vyšší dluh, než měla předtím, než vstupovala do hospodářské krize v roce 2008. Takže co se z toho stane, je těžko říct. Jedna z variant je, že se to nějakým způsobem podaří. Tak já si myslím, že tohle přežije. Jo? Že ten západní svět, nebo vůbec svět, už je na takový úrovni vyspělosti, že neumřeme hladem a zimou a že se nějakým způsobem i eticky pomůžeme. To je poznámka číslo jedna. Poznámka číslo dva je, že už jako nebudeme schopni přežít nějakou další moc krizi potom, protože budeme šíleně pokroumaný. Takže když ta situace skončí do půl roku, do roku, a nenastane žádný další meteorit, nebo já nevím, co na nás odněkaď poletí, a budeme rozumní, tak se nám podaří rozmáznout ten problém, který jsme měli v roce 2020 a 2021, ho rozmáznout do budoucnosti a že budeme ho schopni, nebo měli bychom ho být schopni splatit. A kdyby tohle nefungovalo, tak se ho prostě musí zabavit moc dělat dluhy politikům, a převést to na nějakou nezávislou organizaci, jako je třeba Centrální banka, co se týče tisku peněz, tak tisk dluhu, ten je zatím v monopolu volených zástupců a zastupitelek. Takže zhruba tímhle způsobem bych odpověděl na státní dluh. Američani si nevím kolikrát už v dějinách slíbili svatosvatě, že už se víc zadlužovat nebudou, tomu se říká debt ceiling, dluhový strop. Po každý ho přerušili a teď jo, Amerika má víc než 100% dluhu vůči HDP, Japonsko má nějakých 260%, Německo na tom taky není úplně jako nejlíp, co se týče masterských kritérií. Takže my, Česká republika, jsme ještě jakž takž komparativně na tom dobře. Nebo líp, ne dobře, ale líp než v okolí. Nabízí se otázka, proč tedy, když jsme na tom líp ekonomicky, aspoň co se týče dluhu, jsou lidi u nás tak frustrovaní? Nevím, proč se tolik nesmějou. Já to dělám tak, že já se na každého směju a už se mi to tady daří infikovat moje blízké okolí. Já si myslím, že my jsme prostě jako národ Kafky, no. To si srovnáte Captain America, který je prostě nadšený a blondětý a miluje Ameriku a každý, kdo si myslí něco jiného, tak tomu rozbije držku. Tak my žádného takového jako Captaina Kafku, jo, nikdy mít nebudeme. Kafka nikdy nebude nadšený z Evropské unie, Kafka nikdy nebude nadšený z toho, že se tady postaví nový most, nebo že se tady vymítí stínadla, místo toho se to přece. Jo, prostě, ale to neznamená, že to je špatný člověk. A co se týče teda té naší nespokojenosti český, tak to není tak špatný. Já jsem se díval na mezinárodní statistiky a jsme spokojenější z naší úrovní bohatství víc než některé země s vyšší úrovní bohatství, jestli mi rozumíte. Ale jinak myslím, že je takový národ hobitů, já už to říkám dlouhodobě, ještě předtím, než ty filmy byly natočený, že my se neradi mícháme, my jako radši nadáváme, než abychom něco řešili. Já jsem nás někdy nazval nás Čechy a sebe tím taky, že jsme jako řízci v knedlíku, jo, že jsme jako, ale když přijde na to, tak radši teda ten knedlík. Tak zase vezmeme něco z publika. Jana Prošvicová. Jaký bude podle vás největší problém budoucnosti? Bude to nedostatek energie, klimatické změny, chování společnosti na přilodinné planetě, autokratické režimy, další pandemie nebo něco zcela jiného?
Taky se může stát, že budoucnost bude jakoby stejně nudná jako vývoj v Evropské unii za posledních 50 let. Jo, teď to trošku... To je prostě potíž dobrá, že ono není moc vidět. Jo, takže hvězdné války se jmenují hvězdné války, protože se tam prostě furt válčí. Kdyby se to jmenovalo hvězdný mír a klid a pohoda, tak se to asi nedočká 9 nebo 8 pokračování. Takže my prostě jsme, i když si přečtete tu Bibli, kterou dneska takhle nějak jsem zrovna vytáhl, tak to je taky prostě problém za problémem. Tam jako málo kdy nějaký spokojený v období. Takže i ta vaše otázka se ptá po vlastně tragédii nebo katastrofách. Já nevím, já si myslím, že by to klidně mohlo jako jít zdravě dál. Představit si, že se lidi přestanou hejtovat a místo toho se naučí byrokratizovat, protože byrokracie je sice strašná věc, ale je to a její alternativa jsou hádky, války a krveprolití. A ta byrokracie tady toho hodně stírá. Já si myslím, že nás čeká pojišťovací společnost, že ta společnost spíš bude taková jako měkká. Spíš se bojím toho, že to tak nějak jako rozměkne a rozbředne a lidi budou na všechno tak nějak jako hrozně hákliví a všechno bude pojištěný. Jo, že prostě se bude že budeme navzájem pojištěný v tom smyslu, že ten stát převezme roli pojištěnce. A bude takový trošku nudnější svět. Myslím si, že ten náš svět se odbírá. Problém energetický si myslím, že není úplně jenom z čistý logiky, že energie ve vesmíru strašně hrozně moc, jenom naše sluneční soustava. My využíváme miliardtinu setiny energie, který slunce vyzařuje do všech směrů vesmíru a my jsme pochopitelně jenom jako malinký stéblo trávy nebo takový jako popeliček, kdybychom se na nás dívali ze slunce. Takže toho se nebojím. Ta ekonomika se podle mě jako poučuje celkem rychle, nebejt toho Trumpa posledních 5 let v Americe, tak jsou pařížské dohody dávno funkčnější a podepsanější než teď. A myslím si, že ta ekologie už se stala takovou pro někoho až moc, já si to nemyslím, ale pro mnoho lidí ta ekologie už je moc, jako, moc mainstream. A když jsem byl v vašem věku, tak to bylo sprostý slovo, to se jako v České republice. Ale ta ekologie má neskutečnou sílu. Mimochodem, revoluce v 89. nezačala tady na Václaváku, jak jsem se až já v pozdním věku též dozvěděl, ale to byly nejdřív ekologické demonstrace v severních Čechách, že se tam nedalo dejchat. A takže se lidi otevřeli hubu i na vládu, což tenkrát bylo nemožný. Jo. Dneska vám na to všichni ještě zatleskají, včetně premiéra. Ale ta ekologie mě dodává naději, že jsme poučitelní. My jsme opravdu před 30 lety netušili, co té přírodě děláme. Teď jsme to zjistili, budeme to zkoušet dělat nějak jinak. Já se spíš bojím třeba mass solar ejection. To se tak občas stane, že od slunce se odtrhne kus korony, když jsme u té korony, a dolítne na zem a je to vlastně vysoce nabitá iontizovaná elektromagnetická plazma, která takhle naposledy země koulí prolítla roku 1852 plus minus, teď si úplně přesně nepamatuju. Tenkrát si toho nikdo nevšiml, protože jsme ještě nepoužívali moc elektriku. Jo. Spalilo to telegrafní vedení v Americe a pár bláznům nebo pár vědcům nějaký tranzistory. A jinak se nic nedělo. Jo, kdyby takováhle věc prolítla země koulí dneska, tak se nám civilizace propadne o desetiletí, možná století. Toho se spíš bojím. A nedá se proti tomu nějak moc bránit. Jako opět z publika, Natálie Kubalová. Dobrý den, nepřijde vám, že dolar začíná být taky trochu letadlo s neustálým tisknutím v USA a měli bychom se připravit na krizi? Ale připravit se na krizi je vždycky dobrý nápad. Americký dolar není letadlo, jako to nesplňuje ty podmínky toho letadla, ale vím, kam míříte. Prostě jako fiatní peníze
mají tu vlastnost, že se dají tisknout, když je potřeba. Ale furt to nevidíme v inflaci. Já se bojím dne, kdy to jako prudce vzroste inflace a kdy se to tam začne promítat. Ale zatím to ty centrální banky mým radám navzdory tenkrát dělají dobře. Protože jako ten tisk peněz je hrozně užitečný, protože je to podvod, který ale jakoby funguje. Jo? To je jako když malému dítěti foukáte na bolístku, tak to taky nějakým způsobem funguje. A ty centrální banky vlastně jakoby dělají víru místo nás. Když si ekonomika sama nevěří, tak ta centrální banka věří jakoby zástupně místo trhu, věří centrální banka tím, že má nulový úrokový sazby. Nulová úroková sazba znamená, že máte dokonalou víru vůči budoucnosti. Jo? Kdybych vám nevěřil, tak vám půjčím za, já nevím, 10% na rok, kdybych vám věřil, tak vám půjčím za 2% na rok a kdybychom byli rodina nebo přátelé, tak vám půjčím zadarmo. Takže ta úroková sazba vlastně měří charitu a risk pro tu banku. No a v momentě, kdy centrální banka tvrdí, že je budoucnost, že se bude účelovat nula, tak to znamená, že budoucnost je bezriziková. No a to ale má za následek to, že se občas jako nafoukne inflace, ale where is the inflation je jedna z jako velkých témat, který se teď řeší mezi ekonomama a bude velký problém z toho potom jednoho hezkýho dne vystoupit, ale jako tohle jsou věci, které jakoby umíme s tím pracovat. Jo? Ta inflace, dokud se nedostane do dvojciferných měřítek, tak není nebezpečná, pokud je krátkodobá. Ale v momentě, kdy se lidi leknou a třeba začnou přestupovat na to krypto, což je dost dobře možný, jo? V momentě, kdy dolar bude 7-8% inflace, tak to už ty Američani, to už jako není sranda, že možná ani dvojciferná nebude. Jo, v minulosti se s tím nedalo nic dělat. Teď máme kryptoměny. Takže ne, že by lidi dali všechno svoje bohatství do kryptoměn, ale část určitě jo. Zase z důvodu toho, že se vlastně budou přelívat peníze z dolaru do kryptoměn, tím pádem se ten dolar bude nadále znehodnocovat, protože ho lidi budou prodávat a nakupovat kryptoměny. A tohle by mohlo nastartovat celkem inflační spirálku. No a pak se dá dělat to, že buď to se obsadí ta kryptoměna nějakýma centrálníma autoritama, že se jakoby znárodní, chcete-li, což si pravděpodobně myslím, že to, neříkám, že to chci, ale myslím si, že to tak nedopadne, anebo se začne zakazovat. Ale spíš podle toho, co se teď vlastně děje v centrálních bankách amerických nebo jiných, tak ty spíš než s tou krypto filozofií bojovat, tak uvažuji o tom, že vytvoří svoje vlastní kryptoměny, byť to zní paradoxně. Bohužel už nás tlačí čas, takže přejdeme k poslední otázce. Jaké je vaše poselství do budoucna pro mladou generaci, co byste doporučil studentům, mladým lidem? Investujte do věcí, které stačí jednorázově. Jo. Když se naučíte rychle číst, tak se vám to bude hodit celý život. A už se to nebude, jo, když budete začít chodit na box, tak týden nebudete chodit na box, tak to máte všechno v pejru. Ale pak jsou jednorázové investice, které se vám prostě vyplatí na celý život. A já, kdyby byl v vašem věku, tak bych si přál víc číst, víc psát, víc jít do hloubky u těch věcí, které mě zajímají. Protože pracovat budete celý život. Fakt, jako jo. A i já, a to se považuji, nebo jsem se kdysi považoval za intelektuála, který opravdu měl přehled o všem, tak i mě, a to se snažím, a jeden z důvodů, proč tyhle debaty dělám, já bych si tak úplně nestal se ze mě fakt idiot, tak je to fakt hrozně těžký. A život se rozděluje aspoň pro mě na dvě části. Část, kdy jsem měl čas a chuť číst knížky, ale neměl jsem knížky, protože prostě nebyly peníze a čas a nedali se taky sehnat v 90. No a pak druhá polovina času, kdy mám plnou knihovnu knih, ale nemám čas je číst. A je to smutný celkem. Takže opravdu berte to tak, že škola je jenom 10% toho, co většinu z toho stejně zapomenete, nebo já jsem aspoň zapomněl většinu z toho. A sami
najděte si nejtěžší věc v životě, kterou můžete dokázat a dokažte ji. Což je rada Jordana Petersona, který je velice kontroverzní, ale tady to myslím, že se mu celkem povedlo. Smyslem života není bavit se, ale mít nějaký smysl. A v momentě, kdy člověk má smysl, tak vydrží jakoukoliv bolest. Takže takovouhle generaci, abych si přál lidí, je to mimochodem, je větší překvapení, který mě se stalo, když jsem vylazil ze školy, je, že tady není žádná superstruktura, která by to řídila. Tam nikdo není. Já jsem se dostal až nahoru, víceméně, nebo tak nahoru, jak jsem chtěl. A tam to prostě tam jsou úplně stejný lidi. Já vím, že to takhle zní banálně, ale věci se dají měnit a doufám, že na vaší generace bude právě vypořádat se s tou digitální služkou lomeno zrůdou, kterou jsme si postavili, a bude na vás, jak ten svět bude fungovat potom dál. Tak jo, tak tím bychom dnešní přednášku ukončili. Moc krát děkujeme panu Sedláčkovi, že si našel čas a připojil se, a vás diváky bychom rádi pozvali na další díl cyklu Moderní výzvy lidstva, který proběhne 14. dubna a naší hostkou bude Daniela Drtinová. No, výborně, tak ji pozdravím. Máme na co těšit. Děkujeme mnohokrát za krásnou přednášku. Díky moc za krásné otázky. Na shledanou. Na shledanou.